Ja, ja, geh, wenn du. Czeski kłada wiesz. Nemusím překládat, co? To nesnesou tam tohle a teď budu... Let's go!
Martin, úplně jí napravo. Kudá, Martin! Yeah.
Ja dneska sú trošičku vyšší, tí obránci, než včera. Včera to fungovalo, dneska ne. Hrali ako Nemci futbal, ja. Násilím do gólu. Počkaj si, počkaj si! Jo!